Zdravím, tady som ja, Andrej Deščík a dneska vás vítam u nového videa a nie som tady sám, som tu tady s Rovanom. Ahoj. Nazdar. A dohodli sme sa, že si ideme zahrať Clash Royale, že? No. Tak ja sa na tebe kúkam, Romo. Okay, na chvíľku. A už práve končíte. Aha. Práve prohral. Povíš. Asi ma povieš. Fakt? To som zistil, kamoš. Pozerať, že tam je nepek, kamoš. No. 300 hapek. Na hovno. Ja tam dávam všetko, všetko možné. On to proste tú fireballku úplne zabil. To je šilin. Má barbariálnu skaltnú armii, musketítku, veľké klávičku. No, ale víš, co má ešte? Obidve vieže zničená, vyhral. Okay. Takže ideme si dať friendly battle? Jo, môžeme. Dostal jsem nějak v shopě novou kartu a jsem Arena 4, yes. Easy. Okay. Můžeme? Mám vylepšený shop. Můžeme? No, můžeme. Bang, už je to tam. Ok, jdeme. Ty už se to načítalo? Musím nás. No, natáčám. Tak uvidíme, jak si poradíš. Počkej, ještě budeš střílet a my tam co všel poradit dáme. Romanku. Ne, 2 jak profíci došli. Potom si okoperneš defok, by to bylo také zajímavější. Goblin level. Epic, ano, epic. Spomíná epic muziku? Co? Můžeš. Nemám. Jak? Až na muziku, já jsem včil něco dám, něco. Fuck. Ty proč dáváš si na mě balón, ty hajzle na mě po ruce. Ček právě proto. Ale ty budeš vědět. Ale ty víš, ještě balón poletí na tvou věž. Fuck. A tvůj baby dragon také doletěl. Možno tvůj dívaj. Ale dívaj, já tam mám 2. Ale fakt, jako ty si hošluje tím mirrorem. Já vím, proto používám. Fakt. Už natáčíme 2 minuty. Nevadí. Poho. Možná natáčíš zhruba 15 minut, lebo nemám overený účet. A za chvíli se overím. Tento video. A shit. Pohoda. Pohoda, klídek. Natáhni to na 10 minut a potom tam dej nějaké reklamy. Reklamy, to žádné reklamy nebudu dávat. Proč? Stáneme to na 14 minut, co? No, možná. Kámo, lagy. Žáj mě, kamoš. Skoro máš... Ne, nemirroruj si to. Dohodneme se, že nebudeš používat mirror. To je strašná svině, že? Pohodlný. Dává. Vzpomínat na to, co se událo. Si to tak mít nejspíš nastálo. Nejspíš si už chcípný. Nejspíš si už chcípěl čím dál víc. Na moja druhá věža říká ne. A moja třetí věža říká ano. 350. Kamoš! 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 To si ze mě robíš. Ale kámo, dohodli jsme se, že nebudeš používat mirror, ty hajzle. Pohoda, klídek. A tabáček. A máš pověží, ha. Kurva. A vyhrál som právě. Teda? Já jsem tam na tu... No, prostě... Já jsem tam na tu peku, vidíš, tam je prý věží. Pohoda, klídek. Počkaj, jsi včil kapernutý dek. Vlastně, že mám kapernutý, že? Na 2. Haha, ale dal se jí kapernutý. Tak pojď. Jsme tady online. Stal jsem první v sklaně, že? No, to bude ta arena, než to dávám. Nebudeš používat mirror. Jsi prostý, hej. Tady bych nabral mirror.
napríklad bych ja nabral Mirror. No, to je taká velká otázka. Ty vole, ty si aj. Nemáš elixír. Já mám 2. Ale já mám hodně elixíru ještě. Do prdele. Fakt. Já ti tam něco hodím, aby se nenudil. Jsi buzera. Ne, ale jsem profi. Já profi. Do prčic. To jak se tě nahejtoval. Kurva, já jeba čumi na tu tvoju věž. Jak ty kokos. A toto se nechce, Rovánko, sorka. Kámo. Ne, ty jsi mi dal na mé kombo, co já se používám v třetí aréně. PK. Ty jsi buzera. Já jsem mu kával. Ty jsi tam neviděl? Vážně, já bych moc pohádaný říkal, když máš na věži 400. Ježiši, já jsem psychopat. Já to vyhraju radši, uvidíš. Já zaduším, vole. Já započu na smích. Já se věřím na to, že to zvládnu. Já si myslím, že prohraješ. 94, já peči. Ne, je to Ale ty to už si hitne, že? Ne, no. Ale fuck you. Ty se ani nehitneš. Dal se ti tam baby dračka. Ale vypadá to, že na něho se... už končíme, Čo natočíme se na minut. Buchal jsem si. Tak čau. Čau, končím.